Minule jsem Marta s tím, že Kamoš, prej. Počkej, mám tvoji občanku, tak si uvedím. Jak jsme jeli v tom autě na tý hory, jak na to dívka. Když dívka jsem chtěl mafnout, tak jsme jeli v tom hory. Jsi spomínala na něho mafnout. To chtěl jsem to dostat ten bar z tom traktoru. Ne. No, to je srady tam, co mám do traktore. Víš co, všetná mém polský kamion. A on jel asi 40 asi. Musím předjet. A on nebylo kde, nebylo prostě. A teď jsme byli do dětiny a teď on začal strašně zpomalovat. Takže jdu na to, tak v tom záhradní traktorku s vlečkou a tam hnu, já tak si jedu. Hodinu a půl jsme zatím jeli. No, nebylo mě předjet, a já jsem nevěděl, že to je před tím kamionem. Já jsem vůbec neviděl dopředu. Já jsem byl, že v krytu za kamionec. Já už jsme dobře nervili chvílama. Už jsme už nervili, prej, kde jsme. Proč jsme jeli, po těch dělinách, pro ně bylo na maximum, tancovali jste tam v autě. Zpívali na to. Matias, myslíš, že jim je teplo? Ne. Proto si rozdělali ohně, když si rozdělali. Tak začíná druhá otázka. Ruský válečný reakci byly používány na mimo jiné i na odminovací práce, byla to velice nebezpečná činnost. Takže tady vidíte před sebou dva ruské zajatce, kteří bohu vytvoření ohledávají případné místo, kde by mohla být mina. Třetí zátec se snaží mimo značkovní, jsou pod dohledem německé stráže. Je to opravdu činnost, které by dneska žádná pojištěvna neměla radost. Pojista vyšroubována, předána stráži. Nějak upozorňuje na návrh další miny. A na hledajícího. Ostatní činnost v táboře je celkem standardní německé stráže. Přivádějí teďka po pravé straně. Je přímo přivádění za akci. Další skupina zajatců je přiváděna do tábora za doprovodu stráže. Mnozí z nich jsou zranění. V špatném stavu radují. Podle rozličných pokrývek hlavy můžete vidět, že tam jsou vojáci z rozličných složek rudé armády. Vidíme tankistické kožené kukly. Probíhá další terorizace. Zady jsou vytahování a separování na stojnici.
komise jsou nemilosrdní ve fání. Voják s bledě zelenou, brigadierkou, tak to je příslušný pohraniční předmět. Příslušníci pohraničních jednotek spadají pod NKVD. Ruského ministerstva. Na sebe exploze při odměrování jeden voják je těžce zraněn. Německé štáby jsou ostatní, aby ho stáhli pryč. Městská strana provedla exekuci a zabila těžce zraněného vojáka. Vojáci jsou zhromážděni uprostřed tábora. Taky dvojinu odcházel svého kamaráda. Nezaplatili! Tábora pryč. Přijíždí v pravé straně ke strážní věži německý automobil nákladní. Stráž kontroluje v podstatě rutinní záležitost. Nic neobvyklého. Vidíte, příslušník německé armády vzadu za zajaci držel kamenomet. Chystá se spálit mrtvého vojáka, který je těžce zraněný. Mezitím se ozývá střelba a německý stavovník v první oblasti padá v zemi, nesl se mezi partizány. Kráskový přepad. Němci přibíhají, aby kvůli tábor s hrozným. Ostrahy.
Němci se dostali na pěstí, vybudovat posádku automobilu, všem nedaří se jim to. Rusové pobíjení stáže a snaží se posledovat realizace. Němci ve spodní práci vyplatí partizány a za pomoci obrněného automobilu se je snaží vyplatit. Rusům se podávají své variace a podávají do tu postupují se k Němcům. A v táboře zatím nabíhá odvěta, kdy ruští vojáci vyvlekli své bývalé strážce, strážní, táhnou je zřejmě k exekuci. Zastřel toho někdo. Ne, to je špatný. Proběhla exekuce těch německých strážů. Proti postupujícím partizánům. Nyní se osvobození vydárně. Vyštají k palbě opuštěné dělo. Vyštíká se to byla realita, tím se vojáci samozřejmě dodávali odvahy a odčerpávali to jich odhromady. Obrněné auto najíždí do útoku. Zpátky se vydárníci stahují. Jediná zbraň, která je schopná hrozit obrovský výběr 45-metrový kanon. Automobil zasáhl. Vydárníci se pomalu začínají stahovat. Potává se lítý boj.
To je zblízka, se nechali uplatnili automatické zbraně, hlavně samotali. Díky své kamenci vykázali velké množství nábojů a většinou se hodili proto zblízka nebo do jednotky. Boj zblízka probíhal úplně vším, jak jsem říkal v první ukázce. Pokud boják neměl náboje, používali se lopatky, kameny, pěstí, prostě zabij nebo bude zabít. Vojáci se neberou, zranění se doráží. Zase se opět vymezují před tím odražení partizány a snaží se spojit se svými soudruhy z žáteckého tábora. Partizány byli vyzbrojeni převážně lehkými pěchotními zbraněmi, takže nebyli schopni přepadat nebo nebyli schopni bojovat s nějakou obrněnou technikou. V pozdější fázi války už měli těžké zbraně, protitankové kanóny, protitankové pušky. Přibíhají do tábora. A spojují se se svými soudními. Jejmé, musím dřív nebo později, musí přijít posily, takže hlavní úkol je v podstatě osvobodit zajaté kolegy, byl splněn a postupně se vojáci Rudé armády začínají stahovat. Taktika partizánů byla jediná možná, udeř a stáhni se, nechci říct uteč, a stáhni se, protože boj proti skonsolidované obraně, to v případě obrněné technice, nebyl možný. Rusové chystají opuštění tábora, napárají své raněné na nápadní automobil, dále podminovávají tábor, boudu a Němcům ranění a část vojáků jsou odváženi a vojáci Rudé armády a partizáni podpalují tábor. Vy už se na něho vzpomněli. Tak kdyby ho tady nechali. Takže taktika uteč slavila úspěch jako nejednou na východní frontě. Partizánské jednotky, které bojovaly v týlu německé armády, byly velmi početné, zvláště v letech 43-44 dokázali celkem citelně zasahovat německé neurologické body, komunikace, mosty, přepadaly železnice. Němci naopak na ochranu železnic nazývali obrněné vlaky a příslušníky slovenských jednotek, rumunských jednotek. Partizáni zničili společně zlatodrá armády bunkr, vyhodili do povětří, tím pádem se stal nepoužitelný pro Němce. Zásadou při opouštění při takovémto útoku bylo, co nemůžeš odnést, to znič, protože potom to nepřítel nemůže samozřejmě použít. Explodoval barák, začíná hořet a poslední příslušník Rudé armády, pyrotechnik, který provedl iniciaci a odpal, odjíždí. Ukázka končí. Děkujeme vám za pozornost. Jmenuji se všichni zúčastnili, že jste vážili tu cestu.
a doufám, že se vám otázka líbila. Od mikrofonu to s vámi Leuči Pavel Hizner. Děkuji vám za trpělivost a hezký zbytek soboty a přeji vám hezký víkend. Byl bych rád, samozřejmě i za Leuči Pavel Hizner, za sebe, snad i za vás, kdybychom se tady přijeli, pokud to bude možné, že vás